Prej, že mi to jde, tak mám natáčet vlogy. Ne. Nebo jo? Tak jdem na to. Nacházíme se v Bělehradské ulici v Praze 2. Tamhle IP Pavlova, tamhle Takarova. Co tam? Většina lidí vůbec nemá ponětí, kam tahle ta trať vede, protože tam nic nejezdí ani nechodí. Tam. Tak jdeme. Jako půjdeme po nekončící trati. Jsme tu. Tady kdysi bývala vozovna Zvonařska. Bohužel už tu žádný zbytky nejsou. A co tu je? Tratiště Zvonařska jako jediné v Praze a ve všech městech, co znám, tvořeno takzvaným kolejovým trouhelníkem. Cože trouhelník? No říkejte si tomu jak chcete, ale já se na to podívám radši prakticky. Už jede? V první fázi to jede tramvaj na toto křídlo, tam je výstupní zastávka. Couvající tramvaj! Řidič řídí ze zadního stanoviště, takzvané krabičky, tak, že zajede na druhý vrchol. Teď vyčká na jízdní řád a pokračuje na autama zacpanou nástupní zastávku. Pokračuje na autama zacpanou nástupní zastávku. Ještě jednou. Který taky fascinuje ten konec tratě. A nebo tenhle konec tratě. Vzhledem k tomu, že se kousek odtud nachází normální obratiště náměstí Bratří Svinků, je toto obratiště využíváno jen při výlukách. Tak rychle, než se přestane jezdit 4. Díky za sledování, ahoj!